Tak co to bude? Na jak velké ploše se statik rozkládá a na jak velké ploše se dříve rozkládal? Jak se to změnilo? Tak plochu tohohle z toho stavení jsem přesně neměřil, samozřejmě se to podle internetu, podle geotechnického zaměření dalo vyzjistit, ale za to období se to změnilo pouze od prodej sousedního stavení, který sloužil jako výměnek. Samozřejmě byl to druhý největší statek a ta rozloha tomu logicky odpovídá. Velikostně bychom se fakticky museli podívat do nějakých takových technických záležitostí, ale i když se ten objekt odkupoval, tak tuším, že podle té smlouvy ani tam nějak metry jsem nedohledal, nehledal jsem je, nevím. Další otázka, čím se na statku nejvíce pyšníte? Tak na tomto statku si nejvíc dá pyšnit tím, že je tady zachovaný to 16. století, to znamená ten letopočet toho roku 1577. Nejstarší dochovaná polovina tohle z toho objektu z toho 16. století, což je na málo který objekt. Čí byl nápad stavět pec na chleb a jestli je tento chleb něčím speciálním? Tak nápad, ono vyplynulo to z toho, že každá vesnická chaloupka měla svoji potřebu si pro sebe upéct chléb. V každé chaloupce byla chlebová pec a tady ji v 75. roce zbořili, když dělali přístavbu tvárnicové kuchyně. To znamená, že v 92. roce, když se to odkoupilo, tak už byl záměr to vrátit do toho původnějšího stavu. Dostali jsme se k tomu až v roce 1999, kdy pec byla dokončena a od té doby se každou sobotu dopoledne tady předvádí pečení chleba pro návštěvníky. Další otázka je, jakým způsobem byly opracovány vlastně ty stromy, které můžeme vidět tady na zdi statku? Tak tady v těch středních Čechách se vesměs od toho 14. století používaly ručně tesané hraněné trámy, to znamená hranoly, buď to byl čtverec nebo obdélník, ale většinou obdélníkového charakteru, s tím, že se nechávaly nahoře obliny. Mezi prostor byl vyplněný rašeliničním mechem a vymazaný z páry červenící cihlářskou hlínou, posléze obílený tak, aby ten objekt i vypadal a i aby dovnitř nefoukalo. Další, jak byly chráněny před poškozením, když dříve nebyly nějaké chemikálie, kterými se dalo ošetřit? Tak jednak si na to museli dát dost pozor, protože objekty, celá vesnice byla postavená ze dřeva, měly slaměnou střešní krytinou, takzvané došky. No a tím, že jsem tady ve sboru, tak jsme procházeli starý anály a zjistilo se, že třeba když jeden barák vyhořel půl vesnici, uhasit takový objekt trvalo 2 až 3 dny a kolikrát jsem stihli přijet požárníci i z Berouna, pokud samozřejmě už byly požární sbory. Tady ve Zběšně slavíme 140 let, takže před tou dobou se hasilo své pomocí a prakticky jsou to věci neuhasitelné. Dost se stávalo, že objekt vyhořel v období, kdy třeba škvařili sádlo a to jim chyblo v těch černých kuchyních. Zabránit se tomu samozřejmě nedalo, ani dneska by se žádnou chemikálií ten objekt ušetřit nedal. Tam jde o to včasný zásah toho prvotního zahoření, ale pokud si řekneme, že se na objektu nacházela větší vrstva sena, což byla vždycky v půdním prostoru, tak nezbývalo než objekt seříkacích proved. Když se podíváme na štít domu, uvidíme vysokou půdu. K čemu ta půda sloužila? Přesně k tomu, že půda sloužila jako skladiště obilí a sena, případně slámy na krmení a podestýlku. Zároveň to fungovalo jako ideální způsob zateplení, byť to k tomu účelu nebylo. A když k tomu připočítáte tu sláměnou střešní krytinu, která byla do těch 60 cm tloušťky, tak
si tady můžete všimnout, že ty trámy stropní jsou až předimenzovaný právě z toho účelu, že drželi spoustu metráků, nejenom krov, střechu, ale i ten materiál, který tam byl uskladněný. Kamna, která tady používali, byly na piliny nebo na dřevo? Tady vesměs na dřevo, později od těch 60. let na uhlí a brikety. Byly nějaké vesměs byly v těch to výměnkách nebo v těch zděných domech. Tady k tomu objektu patřily pole, louky a les ve větším. To znamená, že měli přístup k vlastnímu dřevu a nebyl s tím problém, takže stopit v těch kachlových kamnech nějakých 20 metrů dřeva za zimu neobsahovalo nějakou tragédii, že by to neutahli. Tím jste vlastně už odpověděli na další otázku, což bylo, jestli vlastnili majitelé statku také nějaké polnosti. No, samozřejmě, to byl druhý největší statek a těch polností bylo 25, 30, 35, možná 40 hektarů. Dneska těžko říct, zase jsme to přesně nešli jsme o tom, ale byl tady velký odkup ze strany státu pozemků, lesa, luk, kdy stavili Klíčenskou přehradu, která je tady opodál, takže většina z Bečenských byli nuceni vlastně odprodat ornou půdu les. A tady na tom baráku třeba se stalo to, že vlastně pán to prodal do nějakých 40-60 halířích a za ty peníze utržený opravil všechny střechy. To znamená, že už v těch 50. letech došlo k takové záchraně tohoto objektu, že do ní nepršelo. To znamená, že ty slaměné střešní krytiny byly zavčasu vyměněny za dneska je na tom baráku Eternit a pálená a betonová taška. Takže svým způsobem, nebo objekty, nebo malý vesnický tady domečky, mohli lidi zbourat a postavit si nový za ty peníze, jo? Takže vlastně se zbavili všeho majetku. No. A jako poslední by nás zajímalo, jestli majitelé statku byli katolíci a nebo protestanti. Tady celý ten kraj středočeský, jednak tady byli dost pohani, jednak nevěřící, potom římskokatolický kostel je naproti svatého Martina, takže dá se říct, že to byli katolíci od roku 1330. Od roku 1330 je tady záznam, máme všechny faráře podchycený od té doby. Je pravda, že ne všichni, tak jak lidi v úzovkách migrovali, tak si sebou museli tu svoji kulturu, ale dá se říct to křesťanství vesměs. Tak to by od nás bylo pro dnešek vše. Děkuji za rozhovor.